Next song to me when we rode here to San Andreas in a wagon train. I had a troubled childhood. Help me up, help me down. Maximálně 52 životů. To si zapni repeat. Borkude, se nestane. Tak, finální pyramida 370 životů. Maximálně jeden money run a na druhý už to dám. I tak to nedáš? Dám to. Stop pro. Raketomet jako první zbraň. Co ti jebe? No tak to je ten run. Chat, jestli mi neseberete tadyhle ten raketomet, tak to 100 prodám. Počkej, já mám jenom dvě, aha, já mám vlastně jenom dvě zbraně. Kde jsou? Ty vole, ty nemáš šanci. Ty nemáš šanci vůbec. Navíc teďko už je pozdě, takže teďko mi chat bude dávat samý dobrý věci. Teď už je to tady samý simp. To je raketomet z Quake 3 Areny, to je on. Akorát je trošku upravený, aby nedostali copyright. Aby jim nenapsal Todd Howard z Bethesdy, že takovýhle raketomet teda ne. Že ten je v Quake Champions. Easy, 50 životů na masíčko, to je lahůdka. Vůbec nedávaj, vůbec. Podívej se, co dělám za mayhem s tím raketometem. Phoenix, to nechci. Bloody upgrade. Doslova to nestřílí ani trochu podobně jako v Quake 3. Jo, ale je červený. A ten je červený a má tu hlaveň stejnou. Nebo aspoň podobný. Sexual realignment used to require expensive surgery, months of hormone treatments, years of therapy, and you still. A je, už je v San Andreas reklama na předělání pohlaví. Nadčasová hra. See, now I'm a woman thanks to Rapidite. Now I'm a woman. Sexual realignment kit includes everything you need to go from Brad to Brenda in a gym. It's just snip, chop, stuff and swallow and away you go. Všechno, co potřebujete na to, abyste šli z Breda na Brendu. To mi připomíná, jak Jackass unesli Breda Pitta. Jak se dostanu nahoru? Už to jamuje. Ty vole, zase opice, jasně, že jo. Kámo, právě se ozval výbuch. No má něco právě bouchlo na ulici. Doslova něco bouchlo zrovna. Klasický Ústí, kámo. To si jdou kluci pro těch 100k. Jasný, už mi bušejí na dveře. Ale no tak. Čenda nakopávač píše, tak co už, někdo přehodil 100k? Ty vole, těch 100k doslova, to video je 30 minut starý a pleb přijde a tak co, jak se daří? Nazdár, už někdo hodil víc, i kdyby tady byla aukce.
Chendo, jako zas tak rychle se tady ty donate goaly nepřekonávají. Opatovi bouchnul kámen z táboráku. On neměl žádný kameny okolo toho táboráku. On jenom zapálil se, no. Tenhle run feelu jak svině. Co to je? Oh shit, sorry. Tama. Shadowe, díky za 50, nechceš dát God of War na nejtěžší obtížnost se všema Valkýrama? Tyhle, to fakt nechci. To je strašně úmorný. To je fakt hrozně úmorný. Na God of War obtížnost dát God of War. Jako, na hard to je hodně velká výzva, no, solidní výzva, ale je to furt relativně, v pohodě. Až na ty Valkýry. Na královna Valkýr na hard je strašná sračka. Ale God of War obtížnost, tam je jako fakt na píču, že na tu God of War obtížnost, oni mají schválně úplně neskutečně boostnutý životy, že jsou úplně hrozný bullet sponge, že ty je nemáci. Že ta hra se ti jako protáhne kvůli tomu, že ty máš gigantickou sekeru a jsi bůh války s obrovskou sekerou a i úplným pleb enemákům prostě bereš totální hovno. Listen again. Yeah, okay. I was terrified of my children being harmed, so I stabbed them. It didn't hurt me that much. Yeah, now I'm not afraid of anything. That's another life save. Whoa, inversion therapy works. I know. When you inversion therapy. Time to move on. I'm Darius Fontaine. Call me today. I'll change your life. Promise. Call 1-866-FACE-FEAR. Moje manželství je Darwinism. Můj chudáček ex-manžel toho zabili. Který manžel přežije, ten si mě zaslouží. Tak. Patrik dal všechny Valkýry na God of War obtížnost. Musíš mít speciální zbroj, takže je to lepší na New Game Plus. No, na New Game Plus je možný, že jako potom jsou jednodušší, no. Jsem to nehrál na New Game Plus. Ty, kde je zase ten poslední enemák do hajzlu? Okay, jak ještě jeden. A? Fabe, díky za 11 měsíců. Ty pičo. No já jsem debil. Já se střelil raketometem do ksichtu. Ještě krocánka. Ještě někde jeden krocánek. Nějaký kok. Hm?
Potato launcher, ten nechci. Good guy. I'm a good guy. Tento chat je úplný pokčam, člověk, co se tu cosi opítá a odpoví mu 15 lidí. Jo, teď ti odpoví hodně lidí, když se na něco zeptáš, speciálně pokud se zeptáš třeba na... Jsem úplný totální kokot a měl bych se zastřelit, tak najednou tě všichni v chatu označí já. Pokčam? Let's go! To vypadá zatím velice dobře, ale je to teprve první patro. Píča, já jsem se nepodíval. Clucking Bell! If you enjoy it, the chicken didn't die in vain. Small in the saddle? Here's some tunes to whistle on a lonely night. Here are some tunes. Yeehaw. K-Rose, K-Kona Radio. Asi ansabnem dubnického plačka. Chceš ansabnem, který je stará, to semhle, jo? Jole. To bych nedělal. To bych nedělal, rest potřebuje subs víc. Já nemám domácí saunu. Já nemám takový náklady. Já nevím, kolik má teďko rest subu, já jsem u něj dlouho nebyl a tam mám určitě nějaký 50měsíční resub teďko. Ale nevím, kolik má teď to subs. Nebyl jsem tam dlouho. Jestli toxický, brečící člověk, co má problémy s agresivitou? Jo, to zní jako já, no. To mají všichni velký streameři. To samý je Tyler One, to samý je hromada dalších. Pokud nejseš Sora Popin, to jsi potom zase na druhou stranu VIP, co posílá půlku svých prachů ze sabů holkám ve VR-ku. Tak, druhý patro. První patro bylo easy, chat. Druhý patro bude určitě ještě více easy. Telekinese. I knew 13 of them, but only four simultaneously. Bayou does crazy things to a lady. Make it count, son. Amos, I'm here for you, honey. And this time, you won't have to pay. Rest má 2 až 3 000 subs. Jo, to asi sedí, no. To asi hej. Někde poslední asi rok a půl, tak má rest většinou okolo tak nějak tu půlku mýho subcountu, někdy víc. Záleží, co je zrovna, jaký je zrovna obdobíčko. Kolik je movie nightů? Grin readjusts your brain chemistry in a completely safe way. I hated my life. Now I love my minivan. Instead of spending time with friends, I work on the house. The Earth is bipolar. I am too. Grin keeps me up to be greater. Criminal, sunny, and always feeling hot. Taky má zábavnější stream. Jako hej, Ravaj, ale jsi teďko tady, že jo?
addictive. After all, what could be habit forming about a pill that makes you feel better all of the time? If you're feeling like nothing matters, unemotional, and gaining weight, why not regain your confidence with Grin? Things would have been a whole lot different if we had won the war. You know what war I'm talking about. It's the war the South fights every day. The war on drugs. Y'all stay off my land. Y'all stay off my goddamn property, partner. Tady si akorát bednička. Kdy vychází Ghost of Tsushima, nejde mi to najít, všude mi to píše jiný datum. V půlce července, nějak 17. nebo jak nějak. Možná, ne, v druhý půlce července vychází. Protože teďko na konci června vychází Last of Us 2. A měsíc po ní vychází Ghost of Tsushima. 17. to fakt je, jo, super. Tak po Last of Us nebudu muset čekat tak dlouho na další exclusive videohru s českými titulky. Jak se má sestřenice? Tyjo, já jsem ani jednu neviděl hodně dlouhou dobu. Tak více jak rok už to bude, co jsem naposledy viděl svoje sestřenice. Co to tady je? Ty vole, že bych? Pistoli, že bych si vzal. Tuhle stůl. A mohl bych. Tak, to mi rovnou na další patro. Peach Jam, díky za sabá, děkuju. Protože by tam měly být český titulky. To není prej. V Last of Us 2 a v Ghost of Tsushima bude kompletní český překlad, no. Bohužel tu nebudu na Last of Us 2, budu to hrát nejdřív sám, tak doufám, že nějak přeskočím, abych pak mohl mašnout na další streamy. No jasný, chápu to jméno, že to nechceš vyspoilerovat. To ti rozumím plně. Hele! Hele! S Last of Us 2, jestli to budu moc hrát o den dřív, ale pochybuju o tom, takže budeme začínat úplně stejně, Tome. Takže já si myslím, že ty, jestli to budeš hrát třeba už jako dopoledne nebo odpoledne v den vydání, tak budeš už jako mít projitý třeba první, budeš mít projitý třeba první čtyři hodiny nebo prvních x hodin, zatímco já večer je teprve budu začínat, že? After all, some habits are expensive. We don't need proof of ownership. We're about the most basic exchange. Goods for money. We'll buy anything, including your dignity. A Vigo brokerage and pawn. It ain't easy raising 9 kids, especially with all the hours I work. No, mám jenom dva sloty, takže na to jebu. Ghost of Tsushima. U Ghost of Tsushima tam si myslím, že tam by mohla být větší šance, že by tam mohlo být embargo, že to budu moc hrát o něco dřív. No. Jaký byl 100 000 korun donate, otazník? Co to je za otázku? Jaký byl? No. Bylo to 100 000, byl šílený. Byl sladký. Byl tak sladký. Byl krémový. Wow. Víte, jak mi to hnedka jde? Když je to K-Rose Radio, tak to totálně likviduju. Tak jo,
zbytečně bohatý zmrdek. Kdo to je zase, jaký bohatý zmrd? No jistě, Nedrick, známá firma. Brokovnice dědová, well I'll be damned. Cowboy loves smoky old pool rooms and clear mountain mornings. Kudy má to vezmu? Jdu zpátky do hlavní místnosti, zkusíme najít jinačí cestu. Už mám zase peněz? Jako prase na provázku, ty vole, Borkur musí skákat nadšení. Nedriku, díky ze 17 měsíců týr 3 Sava, děkuju, děkuju. Jak se dneska mám? Hele, dobrý. Já jsem dneska řešil některé věci, které mě krapet vyšťavily. Jsem emočně vyšťaven dnes, ale jinak v pohodě všechno. Ty děvko. Co to je? Jo, to je, že když necháte... kvér, že jo, tak vám... tak zmizí z té místnosti. A to je dobrý, stejně mám dva, který miluju. Když jsem zjistil, že mám... Že mám povahu, že snadno propadnu návykovosti a ještě rád bodám lidi dozad, došlo mi, že budu super úspěšný člověk. V tom rádiu vždycky San Andreas jsou takový keks. Skvělý humoresky tam mají vždycky v GTAčkách. Pokud ještě ty skákači, ne? Jo. Ty čubo. Dobrý. A tady už je boss. Asi nemá smysl to oddalovat. Jakou medu jede? Tenhle by měl být v pohodě s raketometem, jakože tenhle by měl být hodně v pohodě. Nice. Hodně pěkný. Já mám teď úplně perfektní kombo na zbraně. Tyhle ty dvě bouchačky, jestli mi zůstanou do finálního patra, tak si myslím, že nebude vůbec problém to dohrát. Piča. Nice, je doma. Carnivore, to je víc, ještě víc životů, ne? Z masíčka, no tak to už je úplně jasný, to je vyhraný. Ale vyhraju úplně 100%, tohle je vítěznej run. Pokud neudělám nějakou brutální píčovinu, nebo mi nevyvoutujete nějakou brutální píčovinu, což je ve vašem případě možné, že je hoši. Hmm.
Pak jsem zkouknul Krájelsovo video a rád bych tenhle donáta použil jakož auta u panu Lincolnovi, takhle se frajersky donátuje klobouček. Děkuju, Borku, ne? Za 1000 korun českých dalších, děkuju, pane. Slyšíš to, Tome? Já myslím, že Tom tady ještě furt je. Jo, máš ho tady v chatu, Borku, ne? Můžete pokecat tam. Toma tady furt máš. Děkuju, šéfe, děkuju vám. Do prdele, ten mi sebral teď většinu životů, co ti jebe. Jsem dostal ránu jako svině teď. Tenhle song v češtině zpívala Hana Zagorová. Jo, určitě jo, no. Kurva, jsem se lekl vlastního kompaniona. Ty vole, já jsem debil, já se zabiju. Yeah. Mám ráda horký čaj. A, dostal jsem hovno. Hele, nepotěší, neuškodí. Kamá, čtvrtinu životů, do prdele. Já bych změnit ten donate na 10 000 korun. Jo, já bych určitě měl změnit ten alert na 10 000 korun. To máš pravdu, no, Tome. Protože ten alert na 10 000 je prostě byl dělaný speciálně pro Blice. A ve finále ho víc používají lidi, kteří nejsou Blitz. Plus ten alert je nad cokoliv nad 10 000. Takže když tam potom přijdou tyhle ty hrozný pekelňárny, tak to čte, že jo, nebo já tam čtu, že to je za 10 litrů a samozřejmě jako, když to čte, že to je 10 litrů a ve skutečnosti to je 10x víc, no tak ty píčo. Tam musím dát něco a já vůbec nevím, co bych tam měl dát. Přemýšlím, jakou scénu nebo něco bych tam dal z nějakého filmu nebo něco, hlášku nebo co by se hodilo na něco takového. Je nějaký maximum, co jde poslat jako donate? To podle PayPalu jedině. Já nevím, kolik má PayPal maximum na jakoby jednu transakci. Je tam kompletní vtip o baru. To mi připomíná jeden vtip. Osobně si myslím, že osobní správna Max Dono je nejlepší. No jasný, ale ty nevíš, kdo to Max Dono pošle, to je ten problém. Už, ty vole, já umřu. Kurva, já umřu. Já se musím soustředit. Co to je? Jo, to je, že nemůžu... A píča, to je, že nemůžu swapovat zbraně. Ten raketomet teď, ty vole, na mě funguje dvousečně. Stávej. To je ono. Ty vole, ten raketomet se schytá strašně v ostěny. Přes PayPal jde odeslat maximálně 60 000 dolarů v jednom donatu, jo? Tak aspoň víme, co je maximum.
gosh, I remember that day like it was yesterday. Jennifer looked so beautiful. I knew I'd love her forever. And she was driving along a canyon in her brakes went out. Co si myslíš o art streamerech? Chtěl bych rozeběhnout art tutorial stream, kde by se tvořilo, kde bych tvořil 3D modely, materiály a podobně. Myslím, že by to lidi na co dneska zajímalo. Hele, všechny art streamy, které já znám, tak jsou vždycky holky. Neznám žádného frajera, který by kreslil. Pokud nepočítám, no takhle. Jsou jako creative streamy, kde jsou chlapy, řekněme třeba Lukáš Veverka dělá někdy creative věci a tady to, ale to není vyloženě jako kreslení. Ale jinak jakoby vždycky, když kreslej, tak to jsou holky. Pokud nepočítám Bobarose, ale ten je mrtvej. Jinak vždycky to jsou holky ze zřejmých důvodů. Protože většinou jsou v tom nadanější a dobře se dívá na ně i na to, co kreslej, což je důvod, proč tam většinou lidi jsou. Musím ti vole tady projet všechny tyhle ty vázy. Jestli nepadne nějaký stehínko nebo něco. Tak. X-ray. Nech může být mrtvý, když je na streamu, ty idiote. To je pravda, šachmat, no. Asi nemůže být mrtvý, máš pravdu. To jsem si to spletl s někým jiným. Na konci tohle týdne má vyjít nový číslo PlayStation magazínu, kde má být preview na 38 her pro PlayStation 5. Fakt jo. Předpokládám, myslíš jako to anglický PlayStation magazín, ne ten český, který vychází jednou za rok. V tom českým PlayStationu, tak tam jsem v jednom čísle. Ne, vlastně ve dvou jsem. Ne, v jednom. Jsem v tom, který má na obálce Spidermana. Tak tam je super rychlé Q&A, kde tam jsou nějaký český repeři a další lidi. Já tam jsem taky. 2018, no. Bell. To mě zajímalo, ty 38 her, to je kopa, jako to je fakt kurevsky hodně. Že by to oznámili. Tohle se je znova boost životu, tu už mám dvakrát boostnutý životy o 30%, no tak to nemůžu prohrát. Teď mě napadá, neporušuje Bobros ty nový pravidla, co vznikly po restreamu Valorantu, přece jenom on není live. Jo, ale tak jako, tohle je zrovna extrémní výjimka, jo. Tohle je zrovna něco úplně jinak, tohle za prvý hlavně jakoby... Tohle to má přímo Twitch jako special, to není běžný streamer, že jo. To je i jinak s těma ziskama z toho streamu, tam to jde na tu jeho nadaci a ta je na charitu snad všechno, myslím. Oh,
Myslíš, že má včera víc lidí Xbox nebo PlayStation? To ani nemusíš myslet, to je víc lidí tady má 100% PlayStation než Xbox. Se stačí podívat na statistiky prodejů v České republice. Nejméně oblíbená konzole je tady Nintendo Switch. Nejoblíbenější je PS4 momentálně a za ní je Xbox až. Dýmko, děkuju za 3. Kurva, já jsem se chtěl opít, zbalit holku, mít sex a dojet vožralej dům a ty jsi pořád tady. Kdybych s tebou měl sex, tak jsi lepší než žena. OK. I'd been better off if I turned away and never looked at you second time. Ne, nejmíň oblíbená, ale nejmíň prodávaná. No jasný, tak já to myslím jako tak, že... Když je to nejmíň oblíbený, jak se to většinou i nejmíň prodává. A zase, když je něco nejvíc oblíbený, jak se to nejvíc prodává. Pokud to není samozřejmě cenově úplně někde v prdeli a lidi to mají rádi, ačkoliv si to nemůžou dovolit. Což u toho Switche neplatí, protože Switch není cenově moc odlišnej od Xboxu nebo PSka. Já myslím, že Switch už porazil Xbox v Americe, jo. V Americe za minulej rok třeba byl prodávanější Switch než Xbox. Tam je Switch na druhém místě, na prvním je PlayStation. Tam je dost oblíbenější a v Asii, v Japonsku třeba, tak tam to bude ještě úplně jinak. Nintendo Switch je super, ale je hrozně casual a zoomer. No to právě není. Nintendo fakt jako není zoomer, protože Nintendo, jako kdyby to bylo zoomer, tak tam nebudou nejprodávanější série, co jsou 35 let starý, jako je Mario a Zelda, že jo? A Pokémoni. No, ty nejsou tak starý, ale stejně. Prostě nejznámější série od Nintendo jsou Mario, Zelda, Pokémoni. A to jsou věci, které hráli ty lidi, co mají teďko Switch, tak to hráli už 20 let zpátky, že jo, na Nintendo. Píča. V Americe si taky myslí, že Mafia 3 je super hra? To bych neřekl, nemůžeš říct, že celý stát má rád nějakou konkrétní hru. Uživatelský hodnocení má Mafia 3 furt globální nějakých 5 z 10. Takže v Americe si při nejlepším myslí, že Mafia 3 je průměrná. Takže Switch je spíš boomerský. No Switch je zvláštní v tom, že on jakoby nejvíc profituje na boomerských sériích videoherních, ale ten samotný Switch je prostě hodně odlišný. Je takový rodinný, family friendly. Co jste mi to vyměnili? On to hodně... bere ty věci trošku jinakým způsobem. Pro lidi, kteří nezaujímají Xbox ani PlayStation, chtějí ty hry hrát trochu jinak. Nebo ocenují jinakší přístup Nintendo k většině věcí. Špatně pochopeno, jde, sorry, opil jsem se a jsem happy, jen, že tě mám rád. D. Už tě sleduju delší dobu, budeš hrát Mafii u 1 a Remastered. Nejvíc lidí, co mají Switch, jsem potkal ve Fortniteu a všichni byli pod 12. Jo, Marve, to je totiž tím, že na Fortniteu nepotkáš nikoho, komu je nad 12, takže nemáš moc dobrý vzorek. Hlavně Switch je přenosná konzole, čímž jakoby automaticky dominuje. Z toho důvodu, že už neexistuje PlayStation.
Portable, nebo PS Vita, že jo. Na Switchi jsou levnější V-Bucks? What the fuck, proč by byly levnější na jedné platformě? Dýmko, díky za 150, špatně pochopeno, sorry, opil jsem se a jsem happy, jen tě mám rád, už tě sleduju delší dobu, budeš hrát Mafia 1 Remastered? Jo, budu hrát, no, budu hrát ten remake Mafia 100 Pro. Hnedka v den, co vyjde, tak ho hrajem. Budu tady já, bude tady Radovan, budeme mít obleky, budeme mít doutníčky a jdem na to. Jsou tam V-Bucks levnější a vodost, stojí tam pár korun. Třetí upgrade života. Chcete mi říct, že mám o 90% víc života než na začátku? Kamo, já musím mít teďko přes 600 životů. Já musím na férovku teď momentálně. Já jsem z toho pyramidy, do té pyramidy jsem šel. A měl jsem 300 HP plus, lehce. Teďko musím mít přes 600. Já jsem pochopný. No tak jako tohle musím dát, no. S takovýmhle boostingem, ty vole, od vás, to je... Actually víc než 90, protože 30% není 0. No právě, tam nejdřív jdeš na 130% a pak jdeš o 30% víc těch 130%. Procenta se nesčítají, pokud jsou aplikovaný postupně. To je takzvaná životová, to je takzvaná inflace životů. You're as big as a mountain. Now dress like one. Confidence and freedom to really eat again. When you were little, your mom got you clothes you could grow into. The same applies here. Kilimanjaro. Because she loves love handles. If eating for you means 9 trips to the buffet, if exercise means picking up the remote, if making love means eating 3 hot dogs, if you've got bigger breasts than your wife, then don't walk, and especially don't run, but drive very slowly down to Kilimanjaro. Tohle reklama, ty kokot, to je ty vole, OP reklama není. Jo, jen se pořádně nažer, ty kundo, ty vyžraný prase. Kilimanjaro, the clothes shop for enormous men, celebrating no diet day. Fat liberation is here at Kilimanjaro. Ah, to je ono. Let's go, chat, let's go, to je ono. Životy, prosím. Oh. Blueprint. Počkáme, až přijde song. Tak jdem na to. Tenhle sápek se jmenuje dvě sedící a jeden seroucí. Podle těch hieroglyfů. Čuráček. Tohle nesnáším. Tohle je taková mrtka, ty jeho zaměřovací skurvený skilly.
thing. When he holds me close, feels almost like another half came just to rip the coat. If he can't come to me, I'm gonna go to him. That is a bum se to rozstřelit, až obleze zase ten sloup, no. Ty vole, nemám ještě přebito. Kámo, já to nedám kvůli munici a kvůli tomu pomalému přebíjení. To ti jebe. Nemělo mi to dropnout, ty vole, to. Já nemůžu svičnout zbraň, abych chtěl svičnout na tu rychlejší, abych ho dostřílel, abych měl rychlejší přebití, jenže byste mi dali pryč přehazování zbraní, že jo. Kámo, já to zase nedám, ty vole. Yes! Pa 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 pa. Get fucked. Honorable Chris Formage. Covet your neighbor's ass no longer. The Epsilon program seeks out the convenient bits from every faith to create a religion that is uniquely American. Tak, a nyní expensive, promiscuous, tahle pěst a Mášova prdel se konečně setkají. Unlike other major religions, we only tithe 8.75%. That means less for God and more for you. All you have to... Ani to nepotřebovalo celý K-Rose rádio. Oh, what now for fuck's sakes? You ain't gonna give me any more trouble, right? Teďka je tady ještě ta nekonečná pyramida, myslím. To je ještě něco pak je. Okay, man. Whoa, fella. Whoa! I got a fucking clue what you're saying, but a beer is a beer. Here's looking up your old address. First fucking cold beer get around these parts. Darn tootin', buddy. Vystřílíš všechny prostě tři pyramidy a dostaneš pivo. Yeah. You know, whatever you say, Mr. Chatty Alien, you got cold beer, I got nowhere to go. For all I fucking care, we can be here till Judgment Day. Easy, boys. Absolutely easy. No, teďko vlastně jediný, co tam je, tak ještě jsou týdenní challenge. Daily challenge tam jsou a... Ještě tam je vlastně ta pyramida, kde můžeš neomezeně jet prostě co nejvíc pater a hraje se akorát na to, kolikátý pater vlastně dáš. Což... Je docela těžký, protože každý patro se zvyšují jejich životy a damage o nějakých 10 nebo 15%. Takže pak potom denní a daily challenge, denní a týdenní.